Větrné podzimní počasí je ideální dobou pro pouštění draků. V Chlebičově se sešli všichni příznivci této aktivity na fotbalovém hřišti. Pořádáme již po páté drakiádu pro děcka vlastně od 1 do 100 let. Tato činnost je zvláště oblíbená u dětí, které vzlet svých draků nadšeně oslavovali. Je tady určitě větší polovina dětí a dokonce jsem rád, že tady nás přijel podpořit v této akci i pan pustelník z Kobeřic. V chladném počasí bylo připraveno také něco na zahřátí. Máme svařáček, parky v rohlíku, čaj pro dospělé děti, něco ostřejšího. V Chlebičově se přesvědčili, že není vždy jednoduché dostat draka na oblohu. Dneska bohužel nám nefouká tolik toho větru, jak bychom si přáli, o to víc běhají otcové a maminky. My s panem Kenigem, který je taky v zastupitelstvu, jsme udrželi draka ve vzduchu 5 minut a jsme totálně vyčerpaní. I když to dneska nelítá, budeme hodnotit spoustu jiných věcí, já nevím, vymyslíme, aby draka, který vydrží nejdýl ve vzduchu, nejvíc zadýchané lidi, nevím, nejvíc rozbitého draka, draka, který se zapíchne nejvíc do země, nevím, vymyslíme to hodně. A o to nám jde, aby jsme vytáhli děti ven k volnému pohybu. Toto setkání nebylo jen o výborné atmosféře, ale i o různých cenách. Máme asi 60 cen, vlastně od nejmenší až po největší, děcka, nějaké flašky, nějaké balíčky, sladké hračky a úplně hodně toho máme letos, diplomy, medaile. A mezi sponzory hlavní letos patří obecní úřad jako každý rok a k němu přibyla firma Rosis z Opavy, která dělá inženýrské sítě. Na závěr si tak mnoho dětí odneslo krásné dárky. Odcházeli tak s radostí, že udělali něco pro své zdraví a navíc si odnesli i něco hezkého. Chtěl bych poděkovat všem lidem, kteří vlastně dneska přišli a všem sponzorům a všem členům FC Bžo za skvělou spolupráci. Poděkování FC Bžo a všem pořadatelům. Z Chlebičova Markéta Níková. Potlesk!